Takže ve zdraví Herbeli a Sekta přinášíme dva projekty, které byly na Kunstfake toho měsíce. A to Dodge Red na 5 Mixtape Vol. 3 s podtitulem Deja Vu. A další projekt, který vyjde, je od FK. Projekt se bude jmenovat LP Moje. A můžete se na to těšit, budou tam pecky, takže vám představím, prostě mám k tomu nějakou hudbu, ať slyšíte sami. Takže čekej, poslední srpno vyjde na Bučeva LPčko Moje. Produkce komplet Freedom Beats Production až na jedinou věc. Od Slepého z Kopřivnice, Mladý nadějný borec. Určitě máš na co se těšit, takže to si tam budou tam kvalitní věci, najdeš tam všechno ze mě. Od pohodových věcí až po tvrdé kladiva, které nikdo nedělá, ale tím jenom Rebeli a Sekta. Takže si to nesmí říkat i. A feš to slyší tenhle sound? OK, teď to si ukázka do Egbička 1, 5, Volci s podtitulem Deja Vu, vracím se zpátky po nějaké době. Čekejte 12 nabušených písniček, já a moje Rebeli a Sekta, čistě rodinná věc, Severní Morava. Ale můžete se na to těšit, budou tam šupy pro všechny, budou tam energické pecky, budou tam funky pecky, budou tam hard pecky, budou tam pro kočičky pecky. Čekaj, že tam je něco svého, že uděláme na úplně. Lidi a Rebel Sekta je pro vás alkohol pro jedem hák už sakra dlouho, tak za dva bongu a piju repro. Zapni tej, rozvolnej ho, jedna pět třetí díl je peklo. Hryl jak hovno, tak nastav ucho. Hej lidi, kde jste byli? Čekejte Rebel a Sekta projekty na konci měsíce, čau. Takže to stahuj a hlídej a sleduj.